Dámy a pánové, začínáme další panel Svatopluklovské konference. Dovolte, abych se vám rychle představil. Martin Fárek z Technické univerzity v Liberci. Dostal jsem pěknou úlohu moderovat tuhle sekci s tématy žhavými a rozhodně rezonujícími v naší době. Velmi stručně pohovořím o panelistech, ale než se do toho pustíme, ještě mám takové dvě spolkové oznámení. Za prvé vás velice rád vítám tady za Svatoplukovskou větev libereckou. Těší nás, že jste se dostavili v hojném počtu. A pokud máte zájem o činnost spolku a jste tady z blízkého okolí, tak vás rádi uvítáme na svých pravidelných setkáních a je to jeden ze způsobů, jak se zapojit do různých aktivit Svatopluka. To druhé oznámení se týká knížky. Lidská práva zleva a zprava je věc velice pěkná, mluvím ze zkušenosti čtenáře a nabízíme vám ji u vchodu. Takže pokud jste v rychlosti spěchali na konferenci, tak o dalším delším coffee breaku, kde bude i občerstvení, tak vřele doporučuji, vemte ji do ruky. Jsou tam velmi zajímavé věci k důležitým tématům dnešní doby rovněž. Nyní mi už dovolte, abych šel k panelistům a k našemu tématu. Představím napřed jenom stručně všechny a pak postupně, jak budou přicházet podrobněji. Takže začínám dámou. Máme tady paní Janu Jochovou. Vítejte. Po její pravici sedí pan doktor Tomáš Břicháček. Vítejte. A po její levici pan doktor Robert Kocián. Vítám vás rovněž. A nyní už rychle k tématu a k diskuzím. První téma, pan doktor Břicháček se svými zkušenostmi a znalostmi práva. Někteří z vás ho opatrně i sledujete, protože kromě toho, že je zajímavým právníkem s bohatými zkušenostmi například z pracovních komisí v Evropské unii, tak pan doktor také píše a nejen odborné knihy, ale také je znám jako publicista a komentátor různých důležitých událostí. A vlastně tohle docela spoluje celý panel, protože všichni zde přítomní se nějak angažují veřejně a hodně přitom potřebují vycházet z práva a v právním rámci o lecos taky bojují nebo bojovali. A o tom mám pohovoří. A to první téma, na téma tedy toho, jaké typy jako konkrétních ideí, u kterých máme mnoho otazníků, mírně řečeno, nyní do škol přicházejí, tak se jednoznačně týká Green Dealu a na to by se právě pan doktor zaměřil. Prosím vás. Dámy a pánové, dobré odpoledne. A děkuji za pozvání na tuto konferenci. A ve svém příspěvku bych se chtěl věnovat tomu, jak do oblasti vzdělávání vstupuje Evropská unie se svou zelenou agendou, čili předně s Green Dealem, zeleným údělem, což je plán, kterým chce Unie do roku 2050 dosáhnout takzvané klimatické neutrality, čili nulových čistých emisí skleníkových plynů. Tomuto procesu se také říká zelená transformace. A za druhé pak jde o širší kontext environmentální udržitelnosti, jehož je tady ta zelená transformace zásadní součástí, ale tento pojem je ještě širší. Komise hned v úvodním sdělení Zelený úděl pro Evropu z prosince 2019 zdůraznila, že školy, učiliště a univerzity mají dobré předpoklady pro to, aby zapojili žáky, rodiče a širší komunitu do změn, které jsou pro úspěšnou transformaci, míněno tedy tu zelenou transformaci, nezbytné. Já bych se dnes chtěl zastavit blíže u dvou hlavních počinů v této oblasti. Nejsou tedy v pravém slova smyslu právní, legislativní. Evropská unie má v této oblasti trochu slabší pravomoci, jde tedy o dvě nelegislativní opatření, ale myslím, že velmi zajímavá i tak. Tím prvním je doporučení Rady o učení v zájmu zelené transformace a udržitelného rozvoje z června 2022,
a tím druhým je Evropský rámec kompetencí Green Comp. Tak pokud je zaprvé o to doporučení, tak to cílí na začlenění postulátu klimatické politiky EU a konceptu udržitelnosti do vzdělávání a nastínuje příslušné konkrétní kroky na úrovni vnitrostátní i unijní. V odůvodnění se dočteme, že učení v zájmu zelené transformace a udržitelného rozvoje podporuje účastníky vzdělávání v tom, aby si osvojovali znalosti, dovednosti a postoje nezbytné pro udržitelnější způsob života. Pokud jde o ta konkrétní opatření, z mnoha příkladů uvedu jen několik. Členským státům se doporučuje nebo dává na zvážení mimo jiné zavést učení v rámci zelené transformace a udržitelného rozvoje jako jednu z prioritních oblastí v rámci politik a programů týkajících se vzdělávání a odborné přípravy. Dále poskytnout širokou škálu příležitostí k učení o těchto věcech, aby se osoby všech věkových kategorií mohly připravit na zelenou transformaci a aktivně k ní přispívat. Dále sladit strategie a plány v oblasti vzdělávání a odborné přípravy se zelenou transformací a udržitelným rozvojem. Členské státy měly také rozvíjet znalosti, dovednosti a postoje účastníků vzdělávání, které jim umožní žít udržitelnějším způsobem, podporovat udržitelné vzorce spotřeby a výroby, přijmout zdravější životní styl, který je ohleduplnější k životnímu prostředí a jednotlivě i kolektivně přispívat k transformaci naší společnosti. Členské státy by dále měly uznat, že všichni pedagogové, bez ohledu na svůj obor nebo oblast vzdělávání, jsou pedagogy udržitelnosti, kteří musí podporovat účastníky vzdělávání v přípravě na zelenou transformaci. Mají také rozvíjet a zkoumat příležitosti a pobídky pro pedagogy, aby se účastnili programu profesního rozvoje souvisejících s udržitelností, a to například tak, že tuto jejich snahu zohlední v rámci kariérního postupu, nebo že zavedou takové role pro pedagogy, jako je koordinátor v oblasti udržitelnosti. Tak tolik k doporučení. Teď tedy už k tomu Green Compu. Už v tom úvodním sdělení Zelený úděl pro Evropu komise avizovala, že připraví evropský rámec kompetencí, který napomůže rozvoji a hodnocení znalostí, dovedností a postojů v oblasti změny klimatu a udržitelného rozvoje. Příslušný text s označením Green Comp byl představen v lednu 2022. Green Comp je nezávazný dokument, který má sloužit jako referenční rámec Unie pro vzdělávání v této oblasti. Má ambici vytvořit společný základ, kterým se budou řídit pedagogové účastníci vzdělávání a který bude promítnut do vzdělávacích systémů a osnov v členských státech. Učení zájmu environmentální udržitelnosti je v tomto textu podáváno jako součást strategických opatření, která Evropanům pomohou plně se zapojit do zelené transformace a ne na ní pouze reagovat. Kompetence v oblasti udržitelnosti prý posiluje schopnosti účastníků vzdělávání stotožnit se s hodnotami udržitelnosti a pochopit komplexní systémy, aby mohli podniknout nebo požadovat kroky k obnovení a zachování zdraví ekosystému a posílení spravedlnosti. Vzdělávání v oblasti udržitelnosti autoři chápou jako transformativní učení, neboť jeho cílem je změnit člověka a společenskou instituci. Udržitelný životní styl podle nich vyžaduje změnu myšlení a chování. V centru naší společnosti musí být rovnost a spravedlnost pro současné i budoucí generace. Náš vztah k životnímu prostředí musí být založen na pocitu propojení s přírodou. Učení v zájmu environmentální udržitelnosti by mělo posílit schopnost jednotlivců přemýšlet holisticky a zpochybňovat světonázory, na nichž je založen náš současný hospodářský systém. Zároveň by je mělo povzbudit k tomu, aby jednotlivě či společně s ostatními podnikali kroky k přeměně naší společnosti a k utváření udržitelné budoucnosti pro všechny. Rád bych upozornil potom na zajímavý přístup ke znalostem, který je uplatňován v této publikaci. Autoři zde uvádí, že znalosti jsou často považovány za bezhodnotové, což se zakládá na představě, že vycházejí pouze z přísných postupů založených na důkazech, které vedou k objektivitě, přesnosti, přijatelnosti a univerzálnosti. Proti tomu ale namítají, že naše racionalita je omezená, protože naše hodnoty a světonázory vždy utvářejí naše vnímání a chápání světa, včetně vnímání a chápání problému udržitelnosti.
Takže z toho vyvozují, že zatímco deskriptivní znalosti, což jsou ty, o kterých mluvili tady v úvodu, vysvětlí realitu prostřednictvím faktů, normativní znalosti o udržitelnosti, což jsou ty, které sami tady navrhují, mají za cíl určit, jak by svět měl vypadat. Zajímavé je také vymezení udržitelnosti, protože vlastně celý ten dokument má učit studenty napříč Evropou, co ta udržitelnost je. Ale je zajímavé, co se tady dočteme. Udržitelnost je složitý, těžko definovatelný pojem a je velmi nejednoznačný. Udržitelnost znamená pro různé skupiny lidí v různých obdobích různé věci. No a po velice dlouhých uvahách se na konci dopracovávají aspoň pracovní definici udržitelnosti, což kde udržitelnost prý znamená upřednostňovat potřeby všech forem života a planety tím, že se zajistí, aby lidská činnost nepřekračovala meze naší planety, takzvané planetární meze. Jádrem celého dokumentu je nástin 12 kompetencí, dostáváme se tedy znovu k těm kompetencím, které jsou rozděleny do 4 oblastí. První oblast se jmenuje stělesnění hodnot udržitelnosti a kompetence tam mají být oceňování udržitelnosti, podpora spravedlnosti, podpora přírody. Druhá oblast je přijetí složitosti v oblasti udržitelnosti a kompetence jsou nazvány systémové myšlení, kritické myšlení a rámování problému. Třetí oblast je představa udržitelné budoucnosti a kompetence jsou gramotnost ohledně budoucnosti, přizpůsobivost, průzkumné myšlení. A poslední oblast nazývají konání v zájmu udržitelnosti a tam zařazují politickou činnost, kolektivní akci a individuální iniciativu. Bohužel nemáme prostor se zabývat těmi jednotlivými položkami důkladněji. Tady bych vás asi odkázal na samotný dokument, který každopádně doporučuji, abyste si prostudovali. A uvedu zde jen některé příklady. Podíváme se na kompetenci nazvanou podpora přírody. Tak ta je zajímavá v tom, že oproti antropocentrismu se zde staví do popředí ekocentrismus, jakožto přístup zaměřený na přírodu. Vždycky každá ta kompetence je rozdělena na znalosti, dovednosti a postoje. Tak jaké znalosti by si měl absolvent osvojit? Tak absolvent ví, že lidé jsou součástí přírody a že rozdělení na lidské a ekologické systémy je svévolné. Ví také, že naše dobré životní podmínky, zdraví a bezpečnost závisí na blahu přírody. Z dovedností si by měl osvojit třeba to, že si dokáže najít příležitost k pobytu v přírodě a pomáhá ji obnovovat. A postoje, které by si měl osvojit, jsou, že dbá na harmonický vztah mezi přírodou a lidmi, je kritický k představě, že člověk je důležitější než ostatní formy života, projevuje empatii se všemi formami života a neustále usiluje o obnovu přírody. Potom okruh konání v zájmu udržitelnosti vybízí účastníky vzdělávání, aby v rámci možností podnikali kroky k utváření udržitelné budoucnosti a vyzývá je, aby od odpovědných osob vyžadovali opatření, která povedou ke změně. A u jedné z těch kompetencí politická činnost je uveden jako pozitivní příklad v podstatě mezi základní příklady mladých lidí, kteří se obzvláště hlasitě dožadují politických kroků ze strany vlád, patří hnutí Fridays for Future a Extinction Rebellion. Tak, taky vizuální styl, motiv celého toho Green Compu, nějaké včelky, květy, nektar. A má to být metafora rámce, kde včely, květy, nektar a úly představují 4 oblasti rámce. A je to prý připodobním k vysoce rozvinutému přírodnímu systému, kde je zdůrazněno vzájemné působení a dynamika mezi 4 oblasti a 12 kompetencemi rámce Green Comp. Tak to byla ta dvě hlavní opatření. Pokud vás zajímají další aktivity Unie v této oblasti, tak bych odkázal na portál European Education Area v sekci Green Education. Najdete různé další činnosti. Jednou z nich je Koalice pro vzdělávání, která má být postupně se utvářící komunitou pedagogů, studentů a různých dalších aktérů, která má aktivně přispívat k budování klimaticky neutrální
společnosti, iniciovala ji komise a funguje od prosince 2020. Uzlovým bodem je internetový portál Education for Climate. Co já osobně vyvozuji z těchto počinů? Domnívám se tedy, že snahy unijních orgánů v oblasti vzdělávání o klimatu a udržitelnosti nejsou vzdělávání v pravém slova smyslu. Nejde tady o nějaké zprostředkování různých dostupných poznatků a odlišných teorií, například o vývoji klimatu. Nejde tady o rozvíjení kritického myšlení, nejde o rozšiřování obzorů. Vzdělávací systémy zde mají být využity k tomu, aby vštěpovali studentům, učňům a vůbec všem jednu vědeckou teorii, jednu politickou doktrínu. Mají formovat postoje, měnit lidi a jejich životní styl, mají z každého vychovat aktivní článek zelené transformace. V podstatě jde o to udělat ze školství nástroj zeleného údělu, respektive velkotovárnu na indoktrinaci, kde je každá češtinářka nebo každý dějepisář pedagogem udržitelnosti. A myslím si, že ta příručka Green Comp všemu nasazuje korunu, protože není žádným referenčním rámcem pro vzdělávání, ale bizarním spiskem levicových intelektuálů a aktivistů, němž se mísí ideologie, jalové tlachání a dětinskost. Děkuji za pozornost. Děkuji za první podnětný příspěvek. Dovolte jen drobný komentář. Zatímco tady Evropou by se měly šířit takovéto vzdělávací postupy, tak tomu jako není tak, že by ekonomiky třeba vzdělávání ve Spojených státech a jejich spojencích, jo, ať už je to Kanada, Británie, se nezabývaly těmito tématy, ale je zajímavé, že to dělají docela jinak. A to tež platí třeba o zemích těch nastupujících mocnostech Asie, jako je Čína nebo Indie. I tam je ty problémy trápí a opět ten postup ve školství, aspoň to, co jsem třeba v Indii mohl poznat, je výrazně jako odlišný, velmi pragmatický tedy. A pak si můžeme položit teda tu otázku, co to bude znamenat, když v takovémhle světě v Evropě budeme vzdělávat děti primárně, ty budoucí studenty, politiky a jiné, primárně takto jaksi naivně ideologicky, a jestli oni budou řešit skutečné problémy environmentální, anebo to povede k něčemu úplně jinému, ale velice za to děkuji. A nyní poprosím pana doktora Kociana, máte taky promítání nebo ne? Dobře, tak já jen s dovolením několik slov o vás. Dámy a pánové, máte před sebou zkušeného politika, zároveň také člověka se vzděláváním v informatice i elektrotechnice, a pan doktor je taky mimo jiné známý tím, že se velice angažoval v kauze posunu brněnského nádraží, působil nějakou dobu také jako náměstek primátora města Brna. Máte bohaté zkušenosti se starostováním městské čtvrti Bohunice a tady vlastně bude pro nás velice zajímavé aktuální téma jeho nedávné knihy na téma politických neziskovek. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Mým úkolem je tedy promluvit na téma politické neziskovky a vzdělávání. Já bych chtěl říci, že politický systém v České republice je založen na volné soutěži politických stran a že politické strany nebo jejich činnost reflektuje, jak určitě víte lépe než já, školský zákon, který říká, že ve školách není povolena činnost politických stran a politických hnutí ani jejich propagace. Přesto ale čas od času se setkáváme s tím, že do škol nějaký politik zavítá a s dětmi beseduje. Samozřejmě jeho povinností je se držet v těch mezích toho zákazu, který jsem citoval ze školského zákona.
Já samozřejmě, pokud ten politik se v těchto mezích drží, tak to nepovažuji za něco automaticky špatného, protože je určitě žádoucí, aby děti, kteří jednou budou svým hlasem utvářet náš demokratický systém, aby tedy byli schopni samostatné a kritické úvahy. Velká výhoda v tomto případě je, že ten politik, pokud do té školy přichází, tak tam přichází jako politik, všichni vědí, že je politik, všichni vědí, že jakou váhu mají přikládat jeho vyjádřením a že tedy automaticky to nemají považovat za fakta. Ovšem vedle politických stran a hnutí, které jsou ústavou povolány k tomu, aby mezi sebou soutěžili o moc ve státě, tak zde máme ještě jiné subjekty, jiné politické aktéry, které také usilují o politický vliv, ale jiným způsobem a s jinými cíly. A to jsou organizace, kterým tedy já říkám i v té své knize, politické neziskovky, je to takový trochu hovorový termín, ale zaužívaný. A ty ale na rozdíl od politiků, když do školy přicházejí a přicházejí tam poměrně často, do školství, bych řekl možná obecněji, tak tam předstupují jako představitelé objektivního dobra. Něčeho, co je objektivně správné, automaticky v pořádku a tudíž jejich výstupy lze považovat za fakta. U politických neziskovek vlastně ty předběžné otázky, které máte u politika, to znamená, zda náhodou nejde o něco, co ten politik sděluje v nějakém konkrétním politickém zájmu, zda je to vůbec pravda to, co sděluje, tak jsou předem vyřešeny, protože politické neziskovky jsou považovány za ty, kteří prezentují objektivně správné věci a které prezentují vlastně pouze fakta. Nicméně politické neziskovky jsou organizace, které jednají v nějakém konkrétním politickém zájmu. Jsou to radikálně progresivistické organizace a oni ty své cíle prosazují velmi specifickými metodami. Jednou z nich je právě například působení ve školství. Záměrně neříkám ve školách, ale ve školství, protože oni působí více způsoby. Školením zaměstnanců ministerstva školství, kteří pak mají vliv na obsah výuky, byť třeba nepřímý. Školením pedagogů jsou aktivní při pedagogických fakultách a přispívají, ovlivňují obsah učebnic, třeba společenskovědních předmětů, a vydávají různé metodické materiály, které pak různými způsoby doručují do škol a také někdy působí přímo na děti. Například určitě spoustě z vás je známý festival Jeden svět, který je organizován profesionalizovanou politickou neziskovkou Člověk v tísni, která mimochodem sama říká, že která má obrat 5,8 miliardy korun roční a jenom v roce 2022 podle vlastních informací na vzdělávání vynaložila 98 milionů korun a chlubí se tím, že jejich filmy, které připravili pro školy, tak byly zhlédnuty v roce 2022 115 tisíckrát. Já samozřejmě nevím, jak to počítají, jistě to trochu nadhodnocují, ale jsou to určitě čísla, která mají svou relevanci. My ale vidíme pouze, nebo běžně řešíme pouze ten poslední způsob působení, kdy tedy ty politické neziskovky působí přímo na děti, kdy ta politická neziskovka přijde do školy, pořádá tam nějaký workshop, nebo jim promítne nějaký film a podobně. Ale možná, že mnohem závažnější je to působení v tom školství, v tom pozadí a to nepřímé ovlivňování obsahu výuky, o čemž už tady hovořil i pan doktor Břicháček v případě právě environmentálního vzdělávání. Je celá řada případů nebo příkladů, například nevím, kdo se s tím setkal, ale v rámci třeba projektu, který se jmenuje k genderově citlivému vzdělávání, byla pro pedagogy vydána příručka Cesta k genderově citlivému vzdělávání, financována Evropskou unií v rámci programu Erasmus, kde tedy se, jak si ta neziskovka navrhuje, odstraňovat genderovou nerovnost, kterou shledává úplně všude ve škole, včetně tedy uspořádání prostoru školy během školních přestávek, v mimoškolních aktivitách, všude možně a dokonce tedy navrhuje
nebo ta příručka obsahuje například kapitolu feministická pedagogika, která vychází z poznání, že vlastně to je takové to typicky neomarxistické vnímání světa, kdy všechny společenské vztahy jsou charakterizovány mocensky, ve společenských vztazích nacházíme tedy vždycky někoho, kdo utlačuje, někoho, kdo je utlačován, a tudíž se dozvíme z této příručky, že druhý princip feministické pedagogiky se jmenuje moc a hierarchie a má spočívat tedy v přemýšlení o mocenských vztazích ve třídě a ve škole, sdílení moci a odpovědnosti, a je tím samozřejmě mimo jiné myšlen taky mocenský vztah učitele vůči žáku, který má být tedy dekonstruován, a to je ono nabourávání autority učitelů. V oblasti multikulturalismu proběhl nedávno, skončil v roce 2022 za pouhých 6 milionů projekt Dezinformace, který byl tedy zaměřen na informování žáků základních a středních škol v oblasti tedy multikulturalismu. Mimochodem, prostřednictvím workshopu, které školám nabízela i státní příspěvková organizace zřízená ministerstvem školství, a to je Národní pedagogický institut. Národní pedagogický institut přebíral, doporučuje aktivity politické neziskovky META také v oblasti multikulturalismu. V roce 2021 byla vydána příručka Klima se mění a co my, zpracovaná hlavním autorem a editorem, který je zároveň předsedou environmentalistické politické neziskovky Tereza, ale autorský kolektiv byl mnohem širší a i tam bychom našli četné zastoupení politických neziskovek. Půvabné je to, že vlastně v tomto materiálu, který je Národním pedagogickým institutem doporučován, tak je například i kladně hodnocena právě středoškolská stávka za klima. Je tam dokonce vyfocená slečna, držící transparent, že na zkoušky má 3 pokusy, na záchranu planety jen 1. Je to spousta neuvěřitelných detailů tady z těchto příruček, které tady asi nebudu předčítat. Já bych chtěl říci, že na politické neziskovky bychom neměli nahlížet jako na nějaké izolované organizace, ale měli bychom je vnímat v jejich vzájemné propojenosti, s tím, že pro mě politická neziskovka je teoretický koncept, je to nějaký model chování, který mohou vykazovat a vykazují i četné větve vysokých škol, na Akademie věd, na Sociologickém ústavu Akademie věd bychom našli, bych řekl, nějaké okruhy osob, jejichž chování by šlo připodobnit k politické neziskovce. Takže pro mě je to především teoretický koncept, který lze aplikovat i na různé komerční subjekty, nejčastěji třeba advokátní kanceláře, já mám tady stopky totiž, nejčastěji třeba na advokátní kanceláře, které jsou různě aktivní, a pokud vnímáme tedy ty politické neziskovky takto v jakémsi celku propojeném, přesahujícím do úřadu, do akademických institucí, tak zjistíme, že je to jakýsi organismus, který je schopen táhnout jedním směrem. Není to žádná konspirační teorie, ale to by bylo na delší povídání, ale myslím, že je to smysluplný pohled na tu věc. Pak totiž třeba zjistíme, že na těchto materiálech, které jsou doručovány do škol, tak se vyskytují takové obskurní organizace, jako je třeba politická neziskovka, která vznikla pod záštitou katedry sociální pedagogiky na Brněnské pedagogické fakultě, která se jmenuje Kabinet divadla utlačovaných, a dokonce existuje celorepubliková organizace Centrum divadla utlačovaných. To v tom jistě už cítíte takovou tu marxistickou posedlost těmi, jak si vnímat všechny vztahy mezi lidmi mocensky. Já jsem si tady připravil takových 6 tezí, které bych chtěl říci, že politické neziskovky, proč mají takový vliv ve školství? No, protože oni už v podstatě dokonali ten pochod institucemi. Školským systémem celým, počínaje pedagogickými fakultami přes ministerstvo školství až po některé třeba klíčové pedagogy ve školách. Vystupují a mají imidž představitelů objektivního dobra, tím dokázali většinu společnosti přimět, včetně teda pedagogické obce, aby jejich politické požadavky vnímali jako fakta. Co znamená, že hranice chtění, co chci politicky, a bytí, co fakticky je, tak se stírá v jejich sděleních.
Jejich výstupy jsou manipulativní a ideologicky zkreslená sdělení a žáci i pedagogové bohužel je často vnímají podprahově, nikoli na základě toho, že by s nimi souhlasili. A myslím si, další teze je, že až na několik výjimek, a tím mám na mysli nějaké ideologicky vědomě orientované pedagogy, tak si pedagogové výše toto vůbec neuvědomují nebo nepřipouští. Já tedy u nich nehledám zlý úmysl, ale myslím si, že jejich úkolem je si toto uvědomit a umět s tím pracovat. A to, co potřebujeme, je tak zaprvé si přiznat, že politické neziskovky, které navštěvují naše školy, tak jednají politicky. A není tedy automaticky špatně, že do té školy přicházejí, ale špatně je, že je nevnímáme jako politicky jednající subjekty, tak jako když přijde politik na střední školu, na základní škole, asi ty děti na to ještě nejsou připraveny a vědom si limitu, které na něj klade zákon, tak s těmi dětmi hovoří a vlastně tím, pokud ten pedagog tomu dá nějakou předehru a dohru, tak je schopen jistě v těch dětech probouzet kritické myšlení a připravovat je na potom realitu, kterou budou jako voliči zažívat. Myslím si, že lidé, kteří toto vidí tak jako my, nebo přinejmenším většina tohoto sálu, tak by měli také konat pochod institucemi, protože v tomto tedy nám velmi významně ujel vlak. Je potřeba vzdělávat rodiče v tom, co se na školách může dít, edukovat a chtít to po školských radách. Sám jsem byl v rámci své činnosti v komunální politice členem školské rady i tím, kdo školské rady jmenoval, jako třeba bývalý starosta. A je potřeba chtít po školských radách, aby svůj úkol ve školách brali vážně i v tomto ohledu. Totéž požadovat po zřizovatelích škol, což jsou tedy povětšinou samosprávy, to jsou politici, kteří samozřejmě musí a měli by reflektovat názory veřejnosti a také se aktivně podílet na zpracování učebních podkladů, stejně jako to dělají, dovolte mi říci, oni. Samozřejmě tam se dostáváme k zásadnímu limitu a to je limit materiálního zajištění, který na jejich straně tím, že čerpají prostředky z Evropské unie, čerpají z nejrůznějších dotačních programů, tak tady vedeme asymetrický boj, to je potřeba si přiznat. Je to tvrdá realita, bohužel už tedy mnoho let, ale je to tak. Závěrem bych teda možná ještě jednou řekl, že bych se nekyselil tedy na to, což někdy se dočtu, když přijde do školy politik, protože on tam jde jako politik, všichni to o něm vědí, on ví, že se musí držet zpátky, a myslím si, že pokud je šikovný pedagog a samozřejmě to odpovídá rozumové vyspělosti dětí, to znamená ne na prvním stupni, myslím si, že v podstatě na základní škole vůbec, ale na střední škole proč ne, pokud ten pedagog to zvládne a ten politik se dokáže držet v těch mezích, tak to může být naopak dobře, protože podstatou je, že tam jde jako politik zcela otevřeně. Skončil bych prosím pěkně ve posledních 58 vteřinách citací z té příručky z materiálu tedy zpracovaného Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, do závorky dávám SIC s vykřičníkem, který se jmenuje Kultura genderově vyváženého vyjadřování. Najdeme tam desatero genderové korektnosti, tak já skončím jenom tím desátým bodem v tom desateru a cituji, přemýšlejme, čemu se smějeme. Děkuji. Děkuji panu doktoru Kociánovi. A dámy a pánové, jelikož nám nastal drobný technický problém a zároveň jsme se tu shromáždili malinko později, jen velmi rychle a stručně uvedu poslední mluvčí, aby byl čas na projev i na debaty. A vlastně pan doktor už trochu připravil mostík, protože naším posledním řečníkem je paní Jana Jochová, předsedkyně Aliance pro rodinu. Také má zkušenosti jako asistentka poslance pana Václava Krále, poslance za ODS parlamentu České republiky. A ten mostík tu je vybudován. Otázka tedy transgenderu a všech věcí s genderem souvisejících. Prosím. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Já mám připravenou prezentaci, já nejsem úplně technický typ, tak doufám, že se to podaří nahodit.
Ale... No, ještě teda bych ji chtěla zvětšit. Od první nohy, takhle. Jo, by to mělo měřit, tak ono stačí jenom čtyřkama. Ano, tak ano, už se to podařilo, děkuju. Ne mně samozřejmě, ale jo, dobře. To taky nejsem moc šikovná ve sklápění mikrofonu, to já s ním vždycky bojuju. Ale doufám, že už mě slyšíte. Takže já vlastně jenom tak ve stručnosti shrnu, jak jsme se vůbec k tomu genderu nebo k tomu transgenderu dostali. My jako Aliance pro rodinu jsme vlastně jako původně řešili něco úplně jiného. Ale ještě před covidem, zhruba 2 roky před covidem, nás kontaktovali rodiče jedné základní školy. Vlastně můžu prozradit i kde to bylo, byl to Nymburk, protože ten případ pak šel až k ombudsmanovi a byl poměrně složitý. Ty rodiče si nám jako sdělili, že vlastně ve třídě tam je holčička, která se cítí být chlapečkem, a vlastně tam přijela paní doktorka Fivková, nejznámější česká sexuoložka, která sice se teď tváří, že je jako konzervativní, ale to je samozřejmě otázka, do jaký míry. Protože tehdy v tom Nymburce tam těm rodičům řekla, nebo nejenom rodičům, ale i těm pedagogům tam udělala přednášku, že to dítě v první třídě je čistý transgender a že mu má být ve všem vyhověno. Včetně teda toho převlékání, že ta dívka chodila s chlapci na tělocvik, chodila na ty chlapecké záchodky a tak dále. My jsme vlastně na základě toho si uvědomili, že to je problém. Ještě ne třeba v těch vzdělávacích plánech, o kterých budu mluvit dál, ale že celkově jakoby tenhle případ je takový přelomový, on pak skutečně byl, protože oni si stěžovali. Tam pak zasáhla Česká školní inspekce a vlastně teda vyhradili té dívce záchody pro učitele, jakože, že prostě to působilo velký problém pro ty děti. Paní doktorka Fivková tam na dotaz rodičů tehdy řekla, ty rodiče se ptali, jestli jako si je stoprocentně jistá, že to dítě v první třídě už nezmění svůj názor. Jo, ona tam prý tehdy řekla, já teda nejsem ten přímý účastník, ale jako mám to tedy od nich, tak ona tam prý řekla, že jako stoprocentně si jistá je, že to dítě už nezmění svůj názor. Jo. Tak jenom abyste si představili, jak moc konzervativní tahle paní doktorka je. Samozřejmě jsou ještě progresivnější ti sexuologové někteří, kteří tlačí tyhle věci a nejsou to jenom oni, že jo. My jsme pak se věnovali tomu transgenderu tak, že jsme pozvali do České republiky Volta Heyera, jehož knihu jsme pak následně v covidu vydali. Udělali jsme tiskovou konferenci, na které byli 2 současní ministři. Byl tam pan ministr Válek, tehdy poslanec, a pan ministr Výborný, tehdy člen školského výboru a tak dále. Oba samozřejmě transgender ve školství strašně odmítali, jenom abyste to věděli. No nicméně Volt Heyer, který přijel a je to autor, který žil 8 let jako žena, je to Američan, muž, dneska už stařičký, a on tedy potom se vrátil zpátky do svého mužského pohlaví a tím, jak byl nejznámější, tak vlastně se na něj začali obracet jiní mladí lidé, i třeba, kteří vlastně taky cítili tu genderovou dysforii, jak se teď říká, tu nesrovnalost svého pohlaví a svých pocitů, tak vlastně se stal takovým jejich jako průvodcem tady tím a vlastně jim radil, ať to nedělají, ty nevratné změny v té operaci. Takže tahle kniha je kniha příběhů, které nedopadly dobře. A vlastně těch, samozřejmě víme, že těch detranzicí dneska už je velké množství. No nicméně to samozřejmě nevadí těm aktivistům, který ten transgender tlačí, že? My se můžeme podívat, jako aby jsme vůbec věděli, co to teda transgender je, tak transgender je takové hnutí, které říká, že na biologii nezáleží, buď tím, kým se cítíš. To, že je ten alarmující nárůst mladých lidí a dětí, tak třeba ve Velké Británii se za 10 let zvedl o 4000%. U nás to byly taky poměrně velké číslo, teď ho tady nemám. A to, co vlastně je ten reálný problém, že ty věci už nezůstávají jenom mezi tou společností, těmi dětmi, ale vlastně se dostávají do těch institucí a školních programů. Tohleto
je třeba dneska, NZIP je jako zdravotnický informační systém, který provozuje ministerstvo zdravotnictví. Jo? Takže už to má slovníček pojmů, kde vysvětluje, co to vlastně ten pojem transgender vůbec je. A vtipné na tom je, že odkazuje na tu instituci Transparent. To je náš nejznámější spolek nebo politická neziskovka, jak tady říkal pan Kocian, která vlastně tyhle věci do škol tlačí. A tlačí je velmi masivně, a nejenom do škol, ona vlastně se snaží tomu dělat propagaci jeho nejznámějším představitelem, nebo představitelkou, ale radši představitelem je Lenka Králová, osoba, která si tak říká, ale je to ve skutečnosti muž, má občanku na jméno Prokopič, protože stále u nás platí ta podmínka úřední změny pohlaví, že musíte projít prostě procesem sterilizace nebo odstranění prostě té plodnosti, což on neprošel. Jo? On si nechal své orgány, jenom prostě vizuálně vypadá jako dvoumetrová žena, ale jako a má svůj prostě, ne podcast, ale takovou tu video prostě, kde vlastně dává rady těm ostatním a dětem, mladým lidem, jak mají projít tím procesem tranzice. A samozřejmě Transparent ale nezůstává jenom utočení těchto videí. On se snaží dostávat i dál do těch škol. A my jsme vlastně sledovali, COVID nám, když vlastně jsme vydali tuhle knihu, tak byl hluboký COVID. My jsme vlastně nemohli dělat skoro nic, protože byly lockdowny a tak dále. Druhá strana bohužel během toho COVIDu nijak nezahálela. Jo, teď se dostávám k Národnímu ústavu duševního zdraví. To je velmi důležité, to je sice rezort toho zdravotnictví, ale jak tušíte, tak tyhle dva rezorty spolu souvisí. A tam během toho COVIDu začal běžet projekt právě na podporu a integrace transgenderových obětí v pečovatelském prostředí s holistickým přístupem. Já teda sama nevím přesně, co to jako znamená. Každopádně vím, že na něj šlo těch 421 tisíc eur, což je asi 10 milionů na ty dva roky. A vlastně vedla ho paní doktorka Doležalová, která je původně adiktoložka. A tahle paní pochopila, že ta adiktologie asi není tak jako dneska, když jako mohl by to být taky dobrý obor, ale ona prostě se rozhodla, že půjde ještě s něčím modernějším a začala dělat právě tady ten transgender. A nezůstala jenom u toho, že ho dělá právě na tom ústavu duševního zdraví, ale začala ho dělat i ve spolupráci s tím již zmíněným Národním pedagogickým institutem. Takže vlastně proběhla série online školení těch pedagogů, kteří nám se podařilo tam dostat některé pedagogy, kteří nám pak sdělili, jako co se tam odehrávalo. Jedna přímá účastnice tady toho školení, tak jako myslela, že ten notebook rozfláká, když to probíhalo, ale to je takové nekorektní. Takže vlastně jim tam dávali takové jako jalové rady, jak jako hlavně mají víc všem vstříct. Jo. Aby jsme ještě u těch financí, tam jsem vlastně se chtěla hodně zdržet, tak ještě během toho COVIDu proběhla třeba, že technologická agentura dala 500 000 na sociální a právní aspekty života intersexuálních lidí, jo, což je zase ono to jako souvisí taky s tady těmi věcmi. A už jsme se dostali právě k tomu Národnímu pedagogickému institutu. Tohle je z loňského roku, z konce loňského roku. Oni založili nový projekt Zapojme všechny. A to Zapojme všechny už je to všeobjímající, kde vlastně budeme rozšiřovat normalitu. Je to cesta k pochopení transgenderu a nebinárních studujících. Jo, a tohle je oficiální stránka Národního pedagogického institutu. Za mě je to už jako opravdu za hranou toho, co můžeme v těch školách, jako, jo, když tohle nevysvětlíte, naše lidi třeba psali i panu řediteli toho Národního pedagogického institutu a stejně to jako bylo houby platné. No a teď, jak to pokračuje dál, tak jsem ještě zjistila, že už existují stránky Prague Prideu, který vlastně školí lidi, jak učit o LGBT.
Jo, co je, svět je pestrý a co je správné učit o všech jeho podobách. Pikantní je to o tom, že ten projekt samozřejmě vznikl zase podpořen Evropskou unií. Když tam klikáte dostatečně, tak se doklikáte až na jazykové mutace několika východoevropských jazyků. Jo. Je to opravdu, jako prostě jde to z té Evropské unie, tady toto. Vtipné je, že oni už našli i odpovědi na ty protiargumenty, nebo prostě mají tam takový slovníček, co dělat, když se něco nedaří, když prostě ty lidi nechtějí, aby se o LGBT učili. Jo. Takže já tam jako vidím sama sebe, protože já často rodičům říkám, že na začátku toho školního roku nesmíte podepsat žádný informovaný souhlas ve škole, protože oni vám dají, že podepisujete s takovým tím preventivním minimum, do školy prostě můžou pozvat nějakého preventistu externího a vy vlastně na začátku školního roku udělujete souhlas s tímto programem, o kterém nic nevíte. Netušíte, jestli to bude tento spolek Prague Pride, nebo spolek Transparent, nebo třeba ten člověk v Stísni a tak dále. Jo? To je různorodá společnost, která na ty školy chodí. Ale dneska opravdu 90%, já se si troufnu říct, že takhle moc, je už prostě infikováno tady těmihle věcmi. Jo, takže oni mají prostě už i nějaký jako protiargumentář, kdyby ty rodiče něco namítali a tak. Je to pikantní o to víc, že, a teď nevím, jestli mi to půjde spustit, protože my jsme, no asi nepůjde, my jsme totiž, já jsem v roce 2018 byla v České televizi a měla jsem proti slobě Česlava Valeka, který je z té iniciativy Jsme fér. A on mi tam, kdybyste to někdo uměl spustit, tak by to bylo skvělý. Protože on tam prostě říká, v té televizi tam krásně říkal, my nechceme nic, my nechceme prosazovat žádné věci do vzdělávání. My chceme jenom prosadit manželství pro geje a lesby a tak. A tohle tam prostě řekl. A my už tehdy jsme to video prostě natočili s tím, že víme, že chodí do těch škol, jo? Že jsme tam dali nějaké jako důkazy, že chodí do těch škol, ale teď už mají prostě tohle. Jo? To je jako velmi, velmi silné. No a... jo. A jaké jsou ještě vlastně ty trendy v té legislativě? Já vlastně nechci končit negativně, jo? Ale vlastně je toho hodně, co se prostě děje. Na druhou stranu ten transgender je tak křiklavý téma a i u nás už existuje několik detranzitorů. A vlastně poukazováním na to, že to skutečně škodí a že vy jako rodiče jste odpovědní za výchovu svých dětí, že si vezmeme ty práva rodičovská zpátky, to je podle mě jediná cesta. A ještě samozřejmě cesta je vzít jim ty peníze, jo, který jste viděli, kolik jako milionů, a to jsou desítky, stovky, možná ještě nějaké jiné řády, to netuším, ale jako odtrhnout je od těch penězovodů. To je ta cesta, protože já nerada opravdu končím tím, že bych říkala něco negativně. Takže chci říct, jako pojďme opravdu na to poukazovat co nejvíc, že to nechceme v tom školství. Jako jestli neuhájíme teď tady ty revize RVP nebo takové ty změny, které se chystají. A tohle se dostane do těch plánů. Oni totiž vytvářejí jakoby takový alternativní systém, kterýmu pak jenom dají ten legislativní rámec. To je oblíbená cesta těch progresivistů, že už řeknou, no ale teď už to všechno tak jako je, my už to jenom upravíme, že jo. To bylo to samé u toho manželství, co se teď přijalo a tak dále. Ale teď už opravdu končím. Děkuju za pozornost. Dámy a pánové, ještě jednou děkuji všem panelistům. Myslím, že žhavá témata jsou na stole a je čas na vaše otázky. Dobrý den, já se jmenuji Petra Pešová a učím na střední škole, kde studentku původně máme a není to za mě zatím. Já tu osobu neučím, ale obvykle prostě mluvíme na poradách, především se to zmiňovalo na poradě, když ten člověk svoje pohlaví jakoby změnil, zatím jenom.
psychicky, změnil si občanku a my prostě stalo se to tak, že prostě najednou to byl, ten člověk byl ve druháku, si začal podepisovat písemky příjmením mužského rodu, předtím to bylo prostě ženského rodu. No a u nás se to zatím řeší tak, že ten člověk chodí na toalety prostě během hodin, vybírá si, na kterou hodinu půjde na tělocvik a jinak nic dalšího se neřeší. Já bych chtěla říct, že prostě ti lidé takový jsou, ale prostě musíme rozlišovat jako to, jestli si někdo myslí, že je mráček nebo dinosaurus a za týden si zase myslí, že je konvička na čaj a někdo prostě, že takové prostě věci existují. Děkuju. Já jsem se k tomu nedostala, ale samozřejmě k nám se dostávají taky podobné případy. A vlastně to, co jsme se chtěli pokusit vlastně ještě před tím covidem. To je špatně. Aha. Teď už je to snad dobře. To, o co jsme se pokoušeli už před tím covidem, je dát těm školám nějaký návod, jak postupovat. Jo? Bohužel ten covid nám to celý zamázl a teď ta protistrana jako chce dát ta pravidla, jako, ale ty budou úplně jako vstřícná a úplně rozloží tu školu. Jo? Ale podařilo se nám, že Křesťanská pedagogicko-psychologická poradna v Praze vypracovala takový postup. On se tak spontánně už rozšířil, takhle dostali ho všechny církevní školy v České republice, ale rozšiřuje se i mimo církevní školy, protože, jak sama říkáte, to strašně chybí nějaký návod. Jo. A tady ho ty psycholožky se pokusily vypracovat, takže když mi napíšete, já vám ho pošlu, já vím kde hledat. Dobrý. Nějaký tak ještě jednou. Pan Kocián mluvil o neziskovkách, politických neziskovkách. Jo. Jsou to organizace, které vlastně tahnou jedním směrem, je to takový prorostlej symbiotický organismus, ale oni čerpají, mají své zisky, že jo, samozřejmě z jistých zdrojů. Ovšem, když sledujeme ekonomickou situaci, tak se dá čekat, že ty zdroje budou pomalu vysychat, tenčit se. A s tím může přijít konkurence, že tyto neziskovky budou soutěžit o to, kdo je ušlechtilejší, kdo plní důležitější cíle a podobně. Tak dotaz, máme držet palce v tomto konkurenčním boji školským neziskovkám? Co bychom si bez nich počali? Dobře. No, já si úplně nejsem jist tou druhou částí dotazu, jak jste ji mínil, možná kdybyste to potom upřesnil, ale jenom bych chtěl říci, že situace ekonomická se asi nevyvíjí úplně optimálně, ale nějak nepozoruji, že by v těch rozpočtech, ze kterých oni čerpají, což jsou často různé dotační programy z rozpočtu Evropské unie, že by tam tedy byl nějaký nedostatek. To se mně tedy nezdá. A myslím si, že i kdyby se tyto zdroje jakkoliv nějak stenčily, tak pořád ten střed bude asymetrický. Pokud bych to tedy postavil do toho dilematu progresivistické a řekněme společensky konzervativní, protože ty společensky konzervativní prakticky nemají žádný finanční zdroj stabilnější, na který by si mohli sáhnout. Ten boj na tomto poli je takto asymetrický už, řekl bych, v jednotkách, v nižších desítkách let, teď řekněme posledních 20 let, co třeba já to nějak pozoruji, ale je to čím dál horší, ale pro tu konzervativní část.
protože dříve se ještě třeba existovaly podnikatelské subjekty, které si tak nějak spojovaly, řekněme, tu společenský konzervatismus s vlastním prospěchem, ale to už dávno neplatí, protože dneska už se řada biznisových subjektů chová způsobem politické neziskovky, nebo řekněme, je podporuje, a to jsou ty velké firmy, například někteří operátoři mobilní telefonie, tak se aktivně i účastní i hmotně tedy na těch, třeba na tom Prague Pride a podobně. Takže toto opravdu je boj asymetrický a žádnou tedy perspektivu pozitivní pro, řekněme, oponenty politických neziskovek já nevidím. Dobrý den, já jsem Jana Tunisová, je mě slyšet? Je mě slyšet? Ne? Já můžu křičet. Když mluvíte do toho mikrofonu, tak trochu jo. Jo, je mě slyšet? Kolmo puse. Dobrý den, já jsem Jana Tunisová. K panu doktorovi a k neziskovkám potvrzuji úplně všechno, co jste řekl, protože to žiju. Já jsem založila neziskovku v roce 1993 v domnění, že si to vybudujeme daňové asignace a bude to soutěž neziskovek, a dopadla jsem špatně, protože jsem založila pod neziskovkou školu, která musela skončit, protože jsem měla názory jako vy a vystupovala jsem proti neziskovkám, který se angažovali v podstatě v uvozovkách politicky. A z jednu věc, jenom jakoby připomínku, já mám jinou zkušenost, protože jsem celý život pracovala jako učitelka a zároveň jsem pracovala v neziskovém sektoru od roku 90. Takže mám informace z obou stran a od roku 93 minimálně přemlouvám rodiče nebo motivuji, nebo nevím, jak to říct slušně, abych nebyla jako nějaký manipulátor, aby přemýšleli nad tím, co vlastně jim poskytuje škola, co jim říká ředitel školy, co říká učitel ty třídy, a nemám stejnou zkušenost s vámi. A teď já jsem si to drze napsala jako větu stařek, že většina lidí v tomto státě vidí, že politické neziskovky něco dělají. Já mám zkušenost, že moje kolegyně to nevidí, a pracovala jsem ve spoustě škol i v poradně. A mám negativní zkušenosti i s tím, že když se snažím je už dneska opatrně informovat o tom, že se mají hodně zamýšlet nad tím, že třeba školy mají svoje SRPŠ, jakoby spolky, které vůbec nejsou registrované, nemají IČO, vybírají si ale na ně peníze, a nepřemluvila jsem nikdy ani rodiče k tomu, aby se nebáli zeptat ředitelů, proč mají falešné spolky, které nejsou registrované a vybírají si peníze na účty škol. A většinou odpověď rodičů je, že se bojí do toho zasahovat, aby to jejich dítě neodneslo. A já opravdu mám 30 let tuhle zkušenost. Já, i když jsem řekla rodičům, že zůstanu v anonymitě, že do toho půjdu já, tak do toho nešli velmi málo kdy. Mám zkušenost v Mladé Boleslavi, kde do toho rodiče šli a neuspěli jsme vůbec ani, nikdy jsme vlastně neuspěli u politiků. A jako moje zkušenosti jsou, že mě vyhazovali mnohokrát za to z práce, jak všichni v televizi tvrdí, že to není pravda, tak já jsem ten zářný příklad, že ředitel se nebojí říct, že si obvolal moje bývalé zaměstnavatele, a protože mám ty a ty názory, tak ve zkušební době frčím neskutečnou rychlostí. Takže jsem ráda, že mám půl roku do důchodu a že jsem se ctí snad přežila svoji pracovní kariéru. Ale politické neziskovky si já osobně myslím, že jsou taková chobotnice, která je opravdu propojená s tím, že třeba teď to berte jako fantazii, zaměstnanci NPI, Národního pedagogického institutu, kolik z nich má svoji neziskovku napsanou na manžela nebo na dceru, na syna, a kolik z nich vlastně to, co si připravují v práci, potom říkají někde ve školách v rámci jakoby práce té neziskovky, nebo to říkají jejich děti dospělí. Já mám taky tuhle tu zkušenost, a mám zkušenost, protože nejsem právník,
tu, že když se opravdu začnete dělat doma a psát si, od roku 95 jsem si psala kdo, s kým, kde pracuje, kde sedí, kde v neziskovce jezdí a tak dále, tak jsem toho musela nechat, protože vám z toho není dobře. A jak z toho ven, to vůbec nevím. Já mám jeden jediný nápad a ten je asi neprosaditelný, aby základní školy nepatřily pod obce, pod starosty, ale pod kraje, aby se ta Chobotnice přetrhla. A už nebudu dál zdržovat. Děkuji za pozornost. Děkujeme, to sdílení zkušeností jsou důležité, ale jak už poznamenal v předchozím panelu Michal, neměli bychom spadávat úplně do koreferátu, ale pokud je mezi panelisty třeba někdo, kdo by chtěl zareagovat. Děkujeme, tak prosím další dotazy. Já se jmenuji Tomáš Malina a jenom bych si dovolil takovou drobnou poznámku k tématu, které by se asi zasloužilo, aby to bylo trochu víc zdůrazněno. Všichni ti, o kterých tady vlastně dneska mluvíme, se naučili využívat jednu, řeknu, techniku, nechci říct přímo zbraň, ale rozhodně postup, který ve svých dopadech je velice, velice účinný. Málo platné, mladá generace je idealistická. A mladí idealisté chtějí bojovat za lepší svět bez ohledu na zemi, dobu a další podmínky. A letos to bude 35 let od listopadu 89. A když se to vezmete, tak je to vlastně nejdelší pauza v našich moderních dějinách, kdy mládež nevystoupila za výraznou změnu společnosti a řeknu proti nějakému společenskému zlu. Roky 38, 48, 68, 89, to je zhruba 20 let. Teď se blížíme přibližně k dvojnásobku té periody. A já učím na gymnáziu a mám zkušenost, že tyhle ty politické neziskovky, ale samozřejmě netýká se to jenom jich, obecně celý ten mainstream do mládeže velmi zřetelně implementoval představu, že vlastně ten mainstream je ten disent. Že ti, kteří vystupují v otázkách Václava Moravce, to jsou ti stateční, kteří jdou proti proudu. A já musím říct, že tenhle ten názor zastávají moji studenti a studentky, kteří jsou inteligentní, zcestovalí, jazykově vybavení, ale tohle to je věc, která nesmírně přispívá k formování jejich souhlasu s věcmi, proti kterým my tady mluvíme. To jsem jenom chtěl říct na okraj té diskuse. Děkuji. Chce někdo z panelistů se k tomu vyjádřit? No. Děkuji. Já reagoval bych nikoli v oponentuře vůči vám, to v žádném případě ani v oponentuře vůči paní, co hovořila před vámi, ale chtěl bych říci, že ten za mě úplně jako elementární problém je ten, že politické neziskovky, čili ty, nebudu teď se pouštět do nějakých složitějších definicí, že si vydobili punc někoho, kdo vystupuje za hodnoty, které jsou nepolitické, objektivně správné, že je to něco tak správného a jasně platného, jako jsou fyzikální zákony. A to jim vlastně umožňuje vstupovat do těch škol a nebýt postižen stejnou regulací, jako když do těch škol přichází někdo, kdo je politikem, poslancem parlamentu, hejtmanem, starostou, kýmkoliv. A to si myslím, že je to základní. Přiznat si celospolečensky, je to samozřejmě naivní, já to, jako tomu rozumím, že tady nehovořím o nějakém stavu, který je za dveřmi, že oni jednají úplně stejně politicky jako politické strany. To by je postavilo na stejnou úroveň a i vaši studenti nebo všichni studenti by na ně samozřejmě nahlíželi s tou jistou zdravou nedůvěrou, s jakou vnímají to, co jim říká politik. Já jsem to zažil z obou stran,
Když jsem na přelomu 90. let a tohoto tisíciletí byl předsedou brněnského klubu mladých konzervativců, tak jsme na střední školy semotamo přivedli nějakého politika, politického vězně z Konfederace politických vězňů, ale taky politika. Vedli jsme s ním debatu, co lze a nelze, pedagogové si to hlídali. Pak jsem to zažil jako ten, kdo byl sám do těch škol zván občas na střední školu vykládat třeba i o komunální politice a taky jako politik, který si musel dávat pozor, aby na škole, která je zřízena obcí, tak aby tedy nedocházelo k nějakým excesům. Ale ty politické neziskovky, ač působí politicky, a myslím si, že jsme si to tady prokázali dneska, tak mají tu zvláštní, jaksi punt z toho, ten odznak toho, že oni tam ale vlastně za tu politiku nejsou. To je ten problém, který já vidím jako úplně elementární. Neříkám, že vím, jak ho vyřešit, ale vidím ho jako elementární. Dobrý den, já se jmenuji Olga Těšínská a mám, myslím, dotaz na paní Jochovou hlavně. Já jsem byla velmi ráda, že jste zmínila, jako nenechme si my rodiče. A mně přijde už z toho prvního bloku i z toho druhého, že zapomínáme, my pořád říkáme jako školy, neziskovky a pořád jako ukazujeme, jo. A mně už to začíná trochu štvát, já bych ten prst jako vzala, otočila bych ho na sebe a ptám se, neodevzdali my jsme ty děti? A z toho podle mě potom jako souvisí vlastně na cokoliv se podíváme, ale my jsme ty děti prostě odevzdali. Moc děkuji za váš postřeh, jako já s tím naprosto souzním, jo. To bohužel je chyba nás dospělých, který máme děti, a jako chyba, no, ona je to možná chyba celého systému, jo. Teď si vemte, jaký je trend, jako nacpat matky malých dětí co nejdřív do práce, jo. To je vlastně už špatně, protože kdo se zajímá o děti, když jsou doma, že jo. Kdo se s nima učí, kdo s nima dělá ty úkoly. Většinou to, ano, bývají to i otcové, vůbec to nechci jako upřít, jo. Jsou skvělí, když to dělají. Ale jako by to rozdělení rolí muže a ženy prostě vychází z nějakých jako i biologických daností. A my je teď vlastně popíráme, jo. Ten gender, ta ideologie transgenderu vlastně zasahuje i ty naše rodinné vztahy a potom jakoby i ta nutnost teda chodit do té práce té ženy vlastně zbavuje ty rodiče to, co se, jako, že vlastně netuší, co se v těch školách odehrává. Jo. Covid byl do určité míry požehnání, ty lockdowny, já vím, že je nemáme nikdo rád, ale z hlediska tady toho, protože mnozí rodiče, a to celosvětově, se vlastně až v tom lockdownu, během toho, kdy byly ty online výuky, dověděli, co se ty děti učí ve školách. Jo. Já jsem taky shodou okolností, já jako nemám žádný iluze, ale když jsem jednou poslouchala online své dcery a teď jsem slyšela, co tam jako na ně, to bylo zrovna něco o Evropské unii, a tak jsem byla taky zděšená, co tam jako říkají. Jo. Takže ono je to o tom, že my se musíme zajímat a žijeme už tu dobu, kdy doma dětem říkáme něco jiného, než oni se dozvídají ve škole a jestli projdou všechny ty reformy, tak to bude ještě horší a budeme to prostě dělat tak jako za dob, kdy já jsem byla malá, ale dá se to přežít. A cesta jak recept ven, ano, rodiče se musí zajímat. A já furt mám tu naději, že to, co my hlásáme, je ten zdravý rozum, jo? A ten se nedá přebít těma ideologiema dlouhodobě. Já vím, že teď to vypadá všechno strašně beznadějně, jo? Že ten nepoměr financí prostě i těch lidí, lidských zdrojů je jako obrovitánský, ale my hlásáme normální zdravé věci. A vidím i na občas mladých lidech, není jich mnoho, jo? Ta většina bohužel jede v tom mainstreamu jako velmi silně, ale oni někdy chtějí vzdorovat a protestovat, že jo? A teď vlastně proti čemu mají protestovat? No oni se časem přidají na tu naši stranu, protože my jsme ty utlačovaný teď. Jo, já to jako sama na sobě vnímám poměrně často. Takže ano, ano, zažila jsem takové mladé lidi, kteří už vlastně říkají, už je to nějak moc a je to divný. A vlastně pak se přidávají k nám. Takže já tu naději vidím, jo. Já jsem takový jako, nechci říct optimista, myslím si, že jsem realista, ale vidím to i na tom západě, jo, že prostě v Británii nejnovější zpráva byly zakázány blokátory puberty, jo, teď vlastně nedávno. Takže jako to, že je to zhoubná ideologie, to už se vlastně v některých kruzích říká poměrně veřejně a začíná se to dostávat
i do těch novin, takže máme tu naději, nevzdávejme se jí a posilujme rodičovské kompetence. Dobrý den, já si dovolím vzít slovo a požádat tady dámu paní Jochovou o odpověď. Vidím tady Alianci pro rodinu, ještě jsem se teda, pardon, zapomněl představit, mé jméno je Václav Havlíček a zastupuji zde občanskou iniciativu Vrať mi děti do školy bez podmínek. A když tady vidím právě Alianci pro rodinu, tak mě osobně by zajímalo pár informací právě k této iniciativě. Zdali jste občanskou iniciativou nebo odbornou iniciativou? Dále, jaká je možnost se k vám případně připojit, protože cítím, že tady vlastně bojujeme s velkým molochem, respektive vy, a jaká je případně možnost vás podpořit, jestli můžete říct pár slov k tomu, vlastně, co tady zastupujete. Děkuju. Tak děkuju taky za tu příležitost. My jsme normálně zapsaný spolek. Já jsem teď tady panu doktorovi říkala, že jsme taky politická neziskovka, pak jsem teda pochopila, že úplně nejsme, ale jako máme samozřejmě politické cíle. Jo? Já se považuji asi za lobistku teď, jako, ale ve prospěch těch jiných věcí než ty ostatní, takže já nevím, jo? Ale dobře, jsme takový bílý vrány. A naším cílem je podporovat zdravé rodinné vztahy, jo? Jenomže tím jsme se dostali samozřejmě do konfliktu s tím LGBT hnutí, LGBT hnutí, a tak vlastně to nás jako negativně samozřejmě proslavilo. A přidat se k nám můžete, my máme v databázi, kde posíláme newslettery, takzvané, jako, jsou to většinou takové týdenní zprávy, kde jako prosíme i lidi o pomoc jako danou v ten daný čas. Jo. Jako, my jsme malá neziskovka, jo, když to mám takhle říct. My jsme tři lidi, kteří se tomu teda věnujeme hodně, a pak máme nějakou síť dobrovolníků a na této bázi zkrátka fungujeme. No. Jako naším asi největším jako teď cílem je, tak vy víte asi, že prošel ten zákon, nebylo to manželství, ale stalo se z toho partnerství, ale bohužel tam jako dostali práva na děti, jo, jako prošly tam adopce dětí stejnopohlavními páry. Takže to je pro nás jako silné téma, teď vlastně to jde do Senátu, takže teď vlastně to, co nám můžete pomoct, chodit za svými senátory a snažit se je přesvědčit, aby to zamítli a případně přijali nějaké pozměňovací návrhy, kde by prostě ty práva dětí akcentovaly, aby se zkrátka zmírnilo ta škoda, která se stala v tom parlamentu. Bohužel ona se stala, já už končím. Já vím, já vám to pak řeknu soukromně. Moc krát děkuji za všem panelistům, že si uvědomují vzácnost času, a i vzhledem k tomu, že nám zbývá nějakých 11 asi minut do konce této sekce, tak bych upřednostnil dotaz směřovaný ke Green Dealu a na pana doktora Přicháčka. I to je jistě důležité téma. Nedá se to asi, ano, tak vidím, že Michal k tomu má hned poznámku. Můžu poprosit? Já děkuju za tu možnost. Já bych se právě chtěl zeptat Tomáši, jestli by si mohl trošku popsat víc zblízka ten mechanismus toho přenosu z Bruselu na tu národní úroveň, ty ideologie, o kterých jsi mluvil, jo? Protože jasně, tam vzniká nějaký indoktrinační schéma, nějaký projekty, programy, ale my přece nemáme na základě jako práva těch základních dokumentů Evropské unie povinnost aspoň zatím jakoby přijímat jako členský stát. Jo? Čili mě zajímá opravdu ten podrobný mechanismus, jak se to dostává vlastně až do těch škol, když to teda vzniká v tom Bruselu, Nebo je to právě tou sítí těch politických neziskovek. Jo, jestli bys mohl ještě trošku víc se k tomuhle tomu vyjádřit. Děkuju. No tak v té oblasti školství tedy Evropská unie nemá nějakou pravomoc harmonizovat vnitrostátní právo, aby to natvrdo jednoduše nařídila, ale jsou to nelegislativní dokumenty, kterými se snaží působit teda na vnitrostátní orgány. A co se týče doporučení, tedy, tak tam často jsou takové mechanismy, že se stále vyhodnocuje, jaké měly dopady
jak členské státy na ně zareagovaly. Pořád jsou různé dotazníky a podobně, co se uplatnilo a jestli ne, tak proč ne a tak dále. Takže tam jenom taky jako politický tlak, řekněme. To můžu říct obecně, nemám žádný bližší vhled do oblasti vzdělávání. Třeba finanční, víš, jako zajímá mě, jestli tam není nějaká pobídka finančního rázu, že jo. Tak prostě víme, že když nám tady tyhle ty naše nové univerzity chrlí samý budoucí zaměstnance těchto politických neziskovek, tak tam je jasný finanční zájem, že jo, jsou tam navázaný jakoby finanční vazby na všechny ty možný velký nadace, který tohle... Jestli je to i v této oblasti, jako mezi tak tím Bruselem a tou národní úrovní, jestli je tam i tato finanční pobídka? Tak finanční pobídky jsou ve vědě i ve školství. Prostě tato témata jsou součástí těch programů dotačních, takže i tohle je cesta, ano, samozřejmě. Cesty dotace. Ale je to jedna z možností a druhá je, že se samozřejmě najdou nadšenci, co se snaží to aktivně prosazovat, ta doporučení z Bruselu, jako něco, co je pokrokové, co je západní asi. Ale bohužel nemám osobně hlubší vhled zrovna do oblasti vzdělávání, ale já spíše sleduji to jako právník, ty právní předpisy, tady to je pro mě oblast trochu atypická, ale vím, že se přesto daří velice často prosazovat skrz ty neprávní mechanismy. Děkuju. Ještě je. Něco probíhá v New Yorku, je tam chytrá světlo kláka. Honzo, ještě jednou. Ještě jednou. Nevíte, Aliance pro rodinu tam vyslala, myslím, Zdeňka Chytru a Jitku Kolářovou. Zdeněk Chytra je v jiné organizaci. Takže to je jiná organizace. To je tradiční česká rodina. Jo, ta tradiční rodina, tak se omlouvám. Jako spolu neoficiálně se známe. Ale něco tam probíhá teď v New Yorku. Ale nevím, co tam probíhá. Vím, že tam je, to vím, ale nevím, o co se děje. To jsem tak dopodrobna... Vy to víte. No, nevím to úplně přesně, ale vím, že tam vycestovala taky naše oblíbená zmocněnkyně pro lidská práva, ta paní Laurenčíková, jejda, a teď to druhé jméno nevím, Šimáčková, tak ta tam teď je a je to, myslím si, při OSN nějaká panelová diskuze k postavení žen. Myslím, že tam je i sekce Chlapci nepláčou a takové ty, bych řekl, genderistická důležitá témata. Tak to se divím, že tam Zdeněk jel. Ale to je dobře. Jako by to nesmíme to pole vyklidit. Jo? Jako, no je to nejhorší, že my jsme to pole vyklidili. Jo? A potom to tak dopadlo. No. Dámy a pánové, nejposlednější otázka. Tomáš? Tak tady poprosím o odpověď pana předsedu. Ano. Slyšel jsi dotaz? No, slyšel jsem dotaz. Tak samozřejmě to koncepční otázka, tak my jsme neziskovka, která usiluje o společenskou změnu. Jestli to někdo řadí jako politickou neziskovku nebo nepolitickou neziskovku, to já přesně nevím. Jsme spolek, který připravuje, chce pomoci zásadní společenské změně. To je naše krédo. Jestli je to, to nechám na jiných. Já bych si možná dovolil k tomu poznamenat, že ano, je to, jak říká pan profesor, je to otázka pohledu na věc, ale pokud bych měl odpovědět tak, jak já jsem si to stanovil v té knize, tak osobně bych tedy spolek politickou neziskovku, já si tam definuji podle třech takových základních kritérií. První je tedy progresivistická politická orientace, druhá je nějaké radikalita, to znamená, kam až v těch svých cílech, kde až tu, jak si je
chce zajít, a potom nějaké specifické metody prosazování politického vlivu. A myslím si, že spolek Svatopluk nesplňuje ani jedno z těchto kritérií, takže bych řekl, že je to politická, ale nezisková organizace. V té terminologii, kterou já jsem si tam z nějakých důvodů, které tam uvádím, vytknul, takže ani Alianci pro rodinu bych takto neřadil. Já sám jsem většinu svého dospělého života aktivní v neziskovém sektoru, ale zatím tedy nikdy v politické neziskovce. Ale je to hra se slovy, to je, samozřejmě rozumím, ale nějak to bylo potřeba vymezit, protože jeden takový poznatek je, že o politických neziskovkách nelze kriticky uvažovat z nějaké akademické, nehodnotové, politicky neutrální pozice, takže takto jsem si to tam vytknul. Ty důvody jsou tady a nechci s nimi zde obtěžovat. Zdá se, že závaznost tématu je v zásadě vyčerpána, ale dovolte ještě tady k té poslední debatě jenom poznámku takovou za mě. Na spolku Svatopluk mě nesmírně přitahuje také skutečnost, že je to platforma, kde se dá kultivovaně a informovaně diskutovat. Jo, to znamená, že tady vlastně vnášíme do společnosti něco, co bych řekl, že poslední léta výrazně mizelo. Spíš vnímám, že společnost je rozdělená šílenými příkopy, kde lidé přes ty příkopy přes sebe plivou jedovaté střely. Jo, a myslím si, že tahle konference je ukázkou toho, že padají různé názory, tady nakonec zazněly i v předchozím panelu takové doplnění, posunutí, prohlubování témat na různé strany, ale jedna z těch, myslím, krásných a důležitých věcí, které se spolku daří, co ho sledují, je nějaká kultivovaná diskuze. A za to vám také děkuji. A dovolte ještě, abych vás pozval, mělo by tedy teď nastat občerstvení, coffee break, a měl by být delší, Michale, tuším, že do 17:30, je to tak? 18:20. Ještě, jo, pardon. Takže, ano, takže omlouvám se, na svačinu 23 minut. A poprosím pokud možno o dochvilnost. Děkuji všem. Děkuji.